Co je to být na tom? Všechno se chvíli jíst. On fakt slatí. Já nepracuji. Kleš Rál vydává fetušť. Ale je tu stůl. Jdem na suši. Hodinový manželi. Vidíš to, jak jsem užitečný, ty vole. To jsem se úplně po... Co furt mám s těma policajtama na tomto kanálu? Jinak již mám stůl. Vás všechny dalšího videa. Dneska jsme opět v Plzni, opět jsem sem dotáhl oktávku a dneska jsme tady s jedním hlavním cílem. Vidět Petkola, což je samozřejmě super. Peťu, prostě hele, známe ho tady už strašně moc let z kanálu. Krásných 18 hodin. Tady se všichni plácněte po čele. Ne, to fakt ne. My nejsme na tak debilní. A na Petkolově je zajímavá jedna věc, nebo na něm je zajímavých strašně moc věcí, jo, ale ta jedna specifická, pro kterou jsme si dneska přijeli, je to, že je mu 19 let a momentálně studuje s tím, že nebydlí někde na koleji, nebydlí někde u rodičů, ale bydlí v bytě, stejně jako jsem třeba bydlel v bytě já. A obecně byty je téma, který už tady od předchozího videa máme docela nakusnutý, a tak jsem si řekl, že by nebylo od věci se podívat za ním, jak se žije, a podívat se trošičku do zákulisí toho studentského života a prostě pobavit se o tom, protože dneska v našem věku, což znamená těch 19-20 let, není prostě absolutně jednoduchý sehnat si nějaký normální bydlení za nějaký normální peníze. Myslím si, že to je docela fajn topic, v mém případě určitě aktuální, protože samozřejmě, pokud jste neviděli předchozí video, rozhodně se na ně podívejte. Já už jsem teda bydlel sám, už s tím nějakou zkušenost mám, ale ne v Plzni. Jdem se na to mrknout. To máte zlatý výtah? Takže začneme tu hostur tady, nebo? Kamu, to nebude, ne. Day two. Musel. Zdar, Peťo, ještě jednou ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj, čau. Tak tohle bude, předpokládám, kuchyň. Špinavá kuchyň, no. Co je to bílý na tom? Na čem? Co to bílý tohle to je? Na tom prkínku? No. To je prkínko, který stojí za hovno. Koukám, že máte myčku. To je za mě docela jako na standard, ne? Mít myčku takhle. Nemáme jako druhou. Tak třeba budeš dělat pečený kuře teďka. To je ten. Airfryer. Airfryer. Takže stojí to úplně totálně za hovno. Když budeš dělat kuře v airfryeru, tak budeš zdravý, ne, potom? To je fit diet, nebo tak. Takže myčka, ok, myčka vám funguje, doufám. Máme do ní úplně všechno. Hele, když jsem tady byl naposledy, tak se tam lili mejdlo, protože jste neměli tablety, to bylo minulý týden. No, pro jistotu jsem ještě vzal jeden. Co třeba ta dvouplotínka, jak je praktický mít dva koláče takhle? Ty za hovno. A co tady třeba vaříš takhle? Nic. Dobře. Aha. Ananas? Všechno se chvíli víš. Když jsem tady byl úplně poprvý, a pak vlastně úplně po druhý, a pak vlastně i úplně po třetí, tak při všech třech mých návštěvách tady ležela nějaká rajska. Mě překvapuje rozhodně více tohle. To mě to už je tam třeba měsíc. Já vím! No to je... To je třeba se... To. On fakt sletí. To mám na Gazobus, víš? Prost, mein Freund. Jak jste na tom dispozičně teda tady v tom objektu? 3+1, 87 metrů čtverečních. Takže, a je vás tady kolik teda na to? 3. Oficiálně, jste 3? 3. Mobilní Segra, tam... Segra, OK, tam jenom takhle, OK, velká místnost prostě. Pohádka o složení světa. Já ti přečtu kapitolu. To je anglicky. Jo. Jak říkám, já jsem vystudoval Cambridgeky. Hey Siri, turn all the lights white in studio. Vystudoval jsem Cambridgeku, takže... F***.
kapitola 11. Upon the wicked he shall rain snares. Proč by prostě... To je etiketa pro puberťáky. Jako... Tohle je tady běžně? Jo. Jo, pračko jední pračka. Vypadá jako pračka. Tak nějak. Co? Tam tam bych si nevypral ani trenky. Proč? To je strašně malinký. Co je dneska za problém s pračkou? Je tam ulomený žebro. Víš, to je jeden z důvodů, proč si mě volal. No to je... Mně se líbí, že vlastně opravdu všechno je tady jaký zorganizovaný, všechno tady má... Jsme family friendly content. Všechno tady má svoje místo, to se mi na tom líbí asi nejvíc. Přístup k internetu máte, protože když jsem tady byl před dvěma týdnama, tak jste ještě neměli. Jo, přecházíme do největší místnosti? Jo, tady mám kytary, můj pokoj je docela vtipný. V tom, že tady není žádný nábytek a tady spolu bydlící si tady dělá skládku. Za váma prostě jezdí hodně kamarádi, že jo? Takže se prostě sejdou v této místnosti a co takhle třeba děláte s kámošema tady? Já nepracuju. Clash Royale vydá, odsaď točíš. Jo. Přesně. Kam dáváš třeba oblečení teda? Nevidím skříň. Jasně? To. Tak kterou chcete slyšet? Počkej, já jdu zahrát do ulice. Kolik máme hodin? 8. Jo, Evo! Nebudu ti lhát! Můžeš se mi smát, Evo! Můžeš se mi smát, Asi tě mám rád! Mezinárodní ostuže. Nebudu tě lhát. Jsem na tomhle dřív uměl triky. Možná. Kdybych prostě se sklouznul potom. Co z toho boku? Takže je to průchodák vlastně tady ten obývák, že? Bohužel. Kde jsme teďka? Jsme v pokoji největšího bordeláře bytu, který... Kámo, to vypadá jak doupě sériovýho vraha. No. Já couvám, ale on couvá do mě, jo? A přesně takhle vznikají ty situace jako ta bouračka. On je prostě úplnej vůl. Alkohol, taška poslední oběti a obleky, který musí prát po každý vraždě. Ale je tu stůl. Jdem na suši nebo na pračku? Na pračku jdete. Na pračku. Jinak přátelé, pokud byste nevěděli, tady s Péťou jsme se dali na hodinový manžely, takže kdybyste chtěli spravit pračku, vyndat z pračky... Ružinka? Tohle můžu dělat hula hula. Přišla skříň? Jo, tak hold to budeme muset... To je super, tak jdem pro skříň. Don't help just Phil. To je spokojený, vole. Šupík. Já chodím do fitka, víte, no. Jdu. Natočíš, jak běžíš nahoru, že jo? Tak má nosnost půl tuny, ta skříň má 40 kilo a já těch zbylých 460. Vidíš to, jak jsem užitečnej, ty vole. Tak jdeme na suši, pračka je úspěšně rozebraná. Ukaž pračku. Jsme tak... v půlce, ne? Hele, takže jinak. Jste v hajzu. Jdem na suši. Tak jdeme papat. Furt mám s těma policajtama na tomhle kanále. Proč to teď se demoluješ, kámo? No. Jinak již mrm z toho. Najedli jsme se výborně. Rekord to nebyl, přiložím referenční fotku rekordu. Dneska jenom takových solidních 30-35 talířků, víc jsem toho fakt nezvládnul. Takže co se stalo, bylo, že jsem jel z toho servisu, měl jsem úplně nový pneumatiky, kámo. Fakt úplně, oni se blejskali, to bylo neuvěřitelné. Říkám, hele ty vole Petrovo auto, tak já zabrzdím. Tak jsem zabrzdil, zrovna vyjížděl tvůj táta ze zahrady, tak jsem říkal, dobrý, tak já uhnu, tak jsem couhnul. Jsme se mávli. A vidím, že sedíš v autě, ne? V tom svém. Tak kámo, jsem začal troubit, vyblikávat detálkáčema. Říkám, teď si začal ujíždět tomu, že říkám, ty vole, proč mi ujíždíš, proč nepozdravíš? Tak jsem jel za tebou, kámo, sledoval jsem tě asi přes tři ulice, troubil jsem, svítil jsem. A pak z toho auta vylezla tvoje máma. Co děláš, ne? A já říkám, já myslel, že jste Petr. To jsem se úplně po... Důležitý na práci youtubera je, že vůbec nemusíte sledovat tok peněz, protože prostě těch peněz je tolik, že nezvládáte fakt ani jako utrácet všechno. Prostě my youtubere fakt... Okej, serem na to, tohle je fakt moc, kámo. To už fakt nemáš. Já se půjdu asi zeptat, jestli můžu zaplatit Instagramem, takže...
Ty jsi skoupil nový poklice. Jo, a jedna už mi zase uletěla. Než jsem jel na dlouhou cestu, která mě čekala, tak jsem vzal poklici a celou jsem jí polil vteřinovým lepidlem. Já jsem přilepil vteřině nějaké, on to stejně uletěl. Až na to s***. Ty to si fakt udělal. Víš, kde je Seth McFlurry? Seth McFlurry? Seth McFlurry! Jo, třeba o Vidrejlanu, youtuber, no. Tak, takže jestli já se něco dozvím o české scéně, tak je to o Vidrejlanu. Lidi, jestli nás tahle kamera teďka nevyfotí, tak musíte dát 30 000 lajků. OK, z dnešního videa opět všechno, uvidíme se příště.